Pojďme se podívat na ten kapelkový příběh. Ne. Jestli jste byli, tak možná ještě i vysílá Lux, takže kdo by měl zájem, nebo jestli tady někdo je na lodičky, tak ještě se vysílají lodičky v Luxe. Pěkně jsme si zahráli taky, takže podařilo se něco potopit. I my. Nám to šlo taky se potápět, takže. Takže to bylo fajn. I Sword se přidal. Že jsme se všichni potápěli tak nějak společně. Jo, Aloha Kurikorando. Jo, ten jako drtivý rozdíl. 98. tah, 169. A to nutně říct, že vlastně tohleto, tady, takhle, jsou víceméně spojenci všechno. Tvrdá aliance tohleto, tady všude okolo. Takže to nejsou jako díry, ale v 98. tahu. Takže ten rozdíl v tom, jak jsem se to učím hrát, se trošku, bych řekl, posunul v tomhle. A už se těším pak na krysáky, až vám je někdy předvedu. Ale zatím to není tak, abych si to pustil. Tentokrát jako nechci udělat ten fail. Nebo fail. Prostě mi to nešlo a schválně, jak mi to půjde příště. Konkrétně přemýšlím, že pak by se hrál možná za tohohle roda scrolla. Scrollka. Tak se jmenuje, myslím, že se tak jmenuje, myslím, že to je ono. Já myslím, že to je ono. Čau, kukinko. Tak. Korne jsme to napravili. V ještěrkách. Myslím, že to bude mnohem horší. Máme tam nějaký boj? Mondem, že jo. Nemám takový dojem, že se to snažíme vyhledovět. Jo, jejich moc mám dojem. A jinak jako na východní frontě klid, jo? Ve své podstatě. No dobrá tedy. Tvařme se, že tomu tak je. Ale jo, tohle už vypadá nadějně. Neříkám, že se do nás nepustí ty kremy, což si myslím, že bohužel se tak stane. Ale pokud budeme mít tyhle ty tábory, tak by se k nám jen tak dostat neměli. Tak. Ty tebe nechci. Nechci. Máme někde ty naše agenty? Jak to tady je? Je to tady někde vidět dobře? Řeziš tady. Ty můžeš ťapkat. Ta poťapkat. Ale dobrý, žádná armáda v dohledu. Tohle vypadá nadějně. Tohle vypadá nadějně. Dokonce. Si dal hodinku, tak jsem čekal potom, že 10 minut. Jo. Takže standardně začínám v 8, ale jak jsem hrál s Luxem, tak jsem si šel ještě vlastně dodělat pití, odskočit a takový věci. A tak jsem začal o chvilinku později. Tak to mám.
budu příště víc jako se snažit, ale karmická čtvrtníka. Bere se to? Tak jo. OK. Teď vážně, jsme v hajzlu a je třeba se z toho dostat. Trpaslíci neutočí. Mně za stolik nevadí, ale půjdeme sem. Jestli někde se bude shromažovat armáda, tak to očekávám nějak tady. Tady zatím nic nevidím. To je dobrá zpráva. Jak jsme to tady chtěli vlastně? Tady se dělají jezdci. Tady máme tyhle, tady máme tyhle. Něco, co nám vyloženě... Tady jsme mohli dělat spíš ty jezdce, než tady. Zatím jsem spokojený. Nějak to roste, stejnak nemáme peníze, takže přemýšlet, že bych tady měl stavět na růst. Stejnak jako jsem rád, že jsem rád. Tak... Velká, ale furt prachy máme. Pastýci dost ztrácej, to se mi líbí. Je to nechráněný. Výborně. Uj, co se nešel? Přečte se, Alvasorde. Teďka vám ukážu. Možná ještě ty zkázu. Možná pak si to nechám do rezervy, kdybych hrozně dostal na práče, no, protože furt je tady riziko, že se tady objeví nějaká hrozná trpasličí armáda, kterou vůbec nečekám a vymaže mě a bude po ptácích. Ale se nechová zinčová armáda teda nikde. Ale trpošům ho vracíme velmi úspěšně. Vrátili jsme UDR komplet, bych řekl, trpaslíkům. Teďka už je jenom dorazit, samozřejmě. Nebude to úplně tak snadný. Budou ještě žít, nebudou úplně vyhlazení, kdybych měl je dodělat. Vyšetřit, protože třeba tady tohleto bychom měli zničit. Ale zatím nechce hýbat s touhletou armádou. Stejná ona je polomrtvá, takže budeme si spíš hlídat, aby kdyby se tady objevili trpaslíci, tak aby my jsme horentně začali verbovat. Co se týče tady toho, tak svýho špionka si pošleme do hnilobního nitra. A tady nikde žádná armáda, takže celý tohleto území je kompletně nechráněný. Takže dobrá zpráva je, že si můžeme vzít zpátky to, co bylo naše. Jo, a tady budu pokračovat ve vylepšování peněz. Tady pak pojedu taky na peníze. Jak na to vypadají trpaslíci? Hodně zla. Věřím tomu, že
i kdyby se tady objevila armáda, tak budeme mít minimálně ještě tah. Zatím všude dobrý, zatím všude dokonce. Takže dokonce komplet všude. Všude dobrý. Ale jako jinak, jako nám to hrozí ze všech stran, takže jako ono, jako je to dobrý zatím, kam dohlédneme, ale to jako nemusí platit, jako tady stačí, aby se objevily dvě armády a hnedka tady začíná být problém. Můžu se objevit tady nahoře, tady mi můžou vyhlásit válku, tady taky něco ještě ke všemu může připlout, tady Zinč, takže... jo, tentokrát jdu na Zinče kompletně, tentokrát se na něho dedikuju a ty trpaslíky nechám bejt, jako mají dvě provincie, ty trpaslíci nejsou taková hrozba, ale ten Zinč je velká. Jo, super, nová mise, co to je? Země 700 válečných vojáků, super, to se bude hodit. Potřebujeme nazbírat tyhle ty mise a snad je neutrácet, tyhle ty vojáky a mít je na spouhnutí. Protože to by byla velká síla, která by nás bafla. A my bychom mohli i dokonce přijít možná jako rozpuštěním některých jednotek. Tak. Tady už jsme OK a tady postavíme taky na růst už. Tady tu chci, aby rostla paseka z houby. Tady taky. Tady to chci mít jako ne zabetonovaným, protože to je děravý furt, ale furt aspoň něco. Jo, to jako souhlasím, ale jo, uvidím, jak to bude, protože tady je Khemri a víceméně jakoby vyhladit kompletně, to je to město, ano, to vezmu touhletou potom armádu. Ale vyhladit trpaslíky je vlastně pro mě pochodovat celou armádou přes tohleto území. A to se mi zatím nechce, protože kdyby Kremy se náhodou proti mně rozhodli jít, kdyby tady tady trpaslíkyci, jak se jmenuje, Karak Zakar, jo, Karas, Karak, Lera, tady by se na mě tady rozhodli jít, tak je to velký problém, takže jediný důvod, proč úplně nechci je úplně vyhladit, protože kvůli těm dvěm provinciím se mi tam úplně nechce, ale to nechme bejt. Tady je hlavní to, že prostě tady odsud kdykoliv můžou přijít čtyři armády, což je větší hrozba než dvě, tři armády tady od těch trpaslíků, jestli mi rozumíš. Já vím, kukínko, no, jako pokusíme se, jako bude to úkol případně ty druhé armády. Zatím budu držet tady prostě defenzivní pozici, dokud se neujistím, že to je čistý. A vidíš, tady staví armádu. Čekat, takže... určitě tady nejsou nikde zdaleka, tak je přesuneme ho. Počkej, on už může normální, ne? Ty seš taky, Lojza. Už může přece normální, ne? Jo. Verbujeme každopádně dvoje jezdce. Tady vidíte, že mají hodně palebných jednotek. Ne, to máš pravdu, ne, tady to bude o tom, že teďka musím dobít tohle. To je první věc. A pak stejně s ním musím zaútočit na toho Zinče. A ekonomicky zatím nejsem tak, abych jako tuhle tu armádu smysl úplně vybavil, jo. Podívej se, co tady je. Tohle to vlastně tady ta armáda zatím jako je ráda, že je ráda a je to vlastně doplněk k tomu, co je tady. A proto to je silný, no. A co nejdřív musíme získat peníze, aby se to přestavilo, vylepšilo a mohlo to dobít tohle město a ideálně vyplenit nebo aspoň zničit tyhle ty dvě. A tím to jakoby vyřídit kompletně. Ale zatím ta armáda je jakoby v pointě, je ta armáda zatím příliš slabá na to, abych ji jako poslal proti trpaslíkům, jestli mě chápeš. Jo, a nemám jako zatím na to, abych to udělal jinak. Ale přesně souhlasím s váma, musíme je vyhladit nějak.
Jo, ale podívejte se, okolik je silnější Zinč. A teď musí padnout Karak Zorn. A bude to. Bude dílo dokonáno a můžeme konečně se soustředit zpět. No, právě prakticky nikdo. Přesně tak. Jo, já právě si nechávám ekonomiku kvůli tomu, protože nevím, kolik toho budu potřebovat sem. A zároveň chci dodělat ty ekonomické budovy, které teďka jakoby pracně nabírám. A mohli jsme tu armádu vyrobit. Hlavně sebrat ty zajatce, aby jsme mohli spawnovat ty vyvolený. Jakmile můžeme, nevyhnutelná spoura. No, to je skvělý. To znamená tady tohleto. No, nemáme moc. Ježišmarja, jak to vypadá vyšší. Na to nemůžeme přijít. Jo. Tam jde i o to, že oni mají silný hradby, víš, jakože... Oni jako trápí... Oni tady ty dluhovlasy už jsou dobrý. Jo, pak mají tady tyhle ty, to je taky dobrá pěchota. Tyhle ty střelce a plus ještě tady tu pěchotu, jo, plus věže. Kluci špísek, no dobře, no, tak ok. Nebudeme mít spouru, no. To se dá dělat. To se dá dělat, tak. Tady taky prachy. Nemůžeme ani vylepšit tohle. No nic. Dostali jsme se do toho, tak se z toho taky pokusíme dostat ven, ne? Přece to nebudeme vzdávat. Když se pomalu verbuje tady ta armáda. Pojďme to zkontrolovat ještě sem, jestli mi tady nepochoduje něco. Právě, ne. Se zpátky. Tady jim to ubere ještě víc. No. Pravděpodobně z nich veškerý operace vede tamhle. Teďka. Ne, nedával. Já jako nedávám obléhací stroje, ne, jakoby, když mám obecně lepší pěchotu. Ale on to má prostě hodně, no. Jo, tam nejlepší je prostě sformovnout jednu část hradeb, probít se hrdinou a pak použít kouzlo. A ty moje kouzla jsou drtivý, protože ten můj jako mák je na 50. levelu, ale... Přece jenom jako nechci být vyhoptý, kráso. Viděli jste? Proti těmhle těm trpaslíkům já jsem jenom něco špinavého na botě, jako oproti té jejich síle. Ale jo, vyhladíme tady Zinče a bude to. Tak spůra tady je. Ale se středníma bych se dokonce spokojil, kdyby to nepadly zrovna tyhle ty. 32.
Nemáme čas, jdeme na to. O, nemáš pravdu. To je se fakt. Tak, ale hlavně teďka kudy na něm zautočit. Tak jo. Tohle je cílová pointa. Tak, uvidíme. Rozkazy jsou nicméně rozdaný. A teďka uvidíme, jak těžké ztráty budou. Nebo toho stormnout. Ale jeho věže nepálej. Výborně, můžete tam jít už chlapci. No, pojďte. A počkej, by the way. Aha, ty jsi to nepochopil. A ty taky ne. Nevadí, nevadí, vůbec nevadí. Přepárně budeme pokračovat v mém oblíbeném Stormu. Ale samozřejmě na to člověk potřebuje dost jednotek. Což třeba náš případ je. Ne, pojď sem. Tak ty pojď na něj. A vy všichni stát. Mičkat. Pojď sem. Ne, na něj. Tak. Tak. Nazarotis. Tak. Zatím přelejzáme úplně všude. Tak. Dobrá. Teďka tam pošleme velký. Naše elitní už by tam měly být ve hře. Tak to nám to trpasíci možná dají dokonce i zadarmo.
Není třeba. Ano, ten s tím nic neudělá. S tou helikoptérkou. Jak to vypadá tady? Teď to vypadá taky dobře, vybojujte s ním. Tam půjďte dolů. Tak, my jsme oficiálně vevnitř. Pošleme ještě jízdu. Jo, no, možná se podaří zlomit morálku. Zkusíme to čaržnout těma velkýma. Pojďte. Zkusím, aby to stříleli tyhle ty naše paně. Joha, oni mají. ...100%, takže... Ne, počkej, volení, ne, mají ho malý, takže teoreticky... Když bychom tady něco zlomili, tak by to mohlo, podle mě... Hele, zkus tam plivnout jednu tuhle. Já tady. To vypadá tam. Tak, oslavíme to tam. Hej, už to prchá. Ty brďo. No, tak to je bohatá rasa teda. Já jsem rád, že vůbec jako něco stavím na to, abych... Hele, počkat. Co jsme tady mohli udělat? Co jsme mohli udělat pro ty trpaslíky? Ne, bojuj. Bych byl rád, aby oni furt nebyli zále a naslejzali. Zkusím to tam prdnout takhle. Tady už to všechno prchá. Je tam ještě. Jo, hele. Jo, nezbytek. Jde sem. Ach jo, pojď na něj. Ježíš. Vypadá tady.
Na furt stejně. Ty už ho prosím tě dodělej. Jdete. No konečně. Ale jo, ale my jsme ztratili toho relativně málo. To mě taky, učkej. Ale jenom 10 tisíc. Jo, to mě taky vlastně zajímalo, kolik máš sídel, kukinko. 45 tisíc je hodně. Já jsem rád za 1200. No nejsem za to rád, ale furt lepší než úplný mínus. To je pěkný. Tak. Jak bychom měli? Tak, peníze. Jinak je to dobrý. Tady růst. A. Jo, sorry, teď už jenom rozdrtit spouru a můžeme se vydat do nekonečné války tady se Zinčem. Který mu jako určitě vezmeme rychle nějaký provinci, dřív než se zpamatuje. To si děláte srandu. No tak, buďte rozumnější. Vyšlo. A jo, jdeme na to. Dobrý, super. Tak aspoň, že tak. Tak to máme pod kontrolou. Co to je? Raseta, jak je postavená. A jo, dobře, pěkně. Hlavní, proč jsem to koupil, je, hlavně nám to přidalo, ale hlavní důvod je ten, že jo, to nebylo špatný, ty piráti jsou někde tamhle vzadu, někde, kde jsou, oni jsou někde tady, jestli se nepletu, jsou dost daleko ode mě, a teda doufám,
se nepletu. A hlavně díky tomu nebudeme mít jako s ním společnou provinci. A on nebude mít takový to, že chce, když už má tenhle kousek, tak bude chtít tenhle. Takže to by byla jedna věc. To mi dávat nechce. Já jsme dobře vynulovaný, jako to ne, že ne. Jako. Ale máme peníze, máme něco. Co ty seš? Ale ty seš, to je dobrý. Takže mu doplníme nějaké jednotky, které by se mu hodily proti trpaslíkům. Já přemýšlím, že právě by se měli čtyři, jo, on má, počkej, jak ty jsi stavěný? Jo, na kroksíky. Dává docela logiku. Takže dáme pryč Saury. Prozatím. A dáme tam skiny a Kroxy. Zatím je nemůžeme, ale budeme moct. Nakoupíme tam tyhle ty skiny. Oni mají prorážející. Rychlost mají 46, oproti právě Saurům. To znamená, že rychleji překonáme, dejme tomu, tu palebnou vzdálenost. Na 3 cíl, ale polovina je chaos spustina, kde jsou příjmy minus 50%. Aha, to je brďo, 4 800 900. Jo, to by bylo super sorné. Ale to by mi stačilo i 2,5 jednou za tah. 170, to kdybych obdělal za den 174 tahů, ha! Maria. Stačilo i tohle. Ale super, můžeme tady. Příjmy, takže to podpoříme. Můžeme něco stavět? Nebudeme, protože si nejsem jistý, jestli mi to nenapadnou rovnou. Já tady něco můžu vyzkoumat. Tady. No jo, ale jako víš co, jak vzhledem k tomu, že mě ta hra baví, tak jako abych hrál, abych se kouknul na účet jenom. Ha? No. A co by se velmi brzy v krátkém hlasem byli dozvěděli, že mají novýho majitele. Nevím, kolik ta společnost stojí, ale do měsíce si myslím, že by jako určitě jako neměli šance. Jako. Tak kluci, ale už rovnou připravujte smlouvy. Jako. Ale trpaslíci jsou slabí. Pravděpodobně to je jenom jedna jejich armáda, co jsme viděli. Že samé dobré zprávy. Jestli se nepletu, tak Zinčů hrál, takže ta Poura by se tam měla chvilku spourovat. Hele, trpajzlík, to jsme tu čekali. My máme výhodu, že máme povolený vstup, takzvaně. Kolik ztrácíš? 4. Kolik dáváš ty? To vyjde akorát.
To je dobrý. Tak, tady nic. Tady taky nic, to je dobrý. Tady si zkusíme nějak zatestovat. Podívám se, jestli ještě můžu jednoho. Můžu tohodle. Super. Tohle. Sice bude se účastnit tady s ním v boji, ale zatím bude tady prozkoumávat a tady s tímhle tím půjdeme odhalit, jestli se tady neblíží nějaká armáda. Co to tady mají? Uvidíme. Základ armády máme, tak uvidíme, co pak budeme, co vymažeme. Ale samozřejmě, jestli tam je obrana taková, jaká je, tak by to chtělo spíš Savory. To je 25 armád a byla tam 80. Pěkný. To byl ten pak takový frajer, co na BMW šetří 3 měsíce, přece jen to úplně není malá firma. Teď 5500 zcela. No. Přemýšlím, přemýšlím. Zatím asi budu předpokládat, že ten útok provedeme. Takže zatím budeme opatrně, pustíme té ty dva. To se mi to nelíbí, ale co se dá dělat. Začneme verbovat pomalu Saure. Nechám to být. Nejdřív si zjistím, co tady je za armádu. Tady ještě z toho už je to ty hry, že jdem někam něco stavíš. Dám 250 tahů. No. Tak schválně, kolik já budu mít tahů. Na ovládnutí třeba tohohle ostrova, dejme to. Plus tohohle. Ale jakmile vykombinujeme Zinče, tak pak už si myslím, že pak už se to bude lámat jiným směrem, no ale... První NPCčko, který musí nutně ze hry ven. Samozřejmě i ty trpaslíci. Ale... Ty jsou teďka menší hrozba. Třistý tah. Tak to teda pěkně děkuju. Už jenom 64 frakcí. Ale super. Prachy. Nice. Super. Nebudou ztráty, takže napochodujeme si do městečka. Tady si trošku obrodíme. Ale my o vlku. A vlk je tady. Jdeme pokračovat dál. Ne, tak budu pokračovat opravdu ve stavbě spíš antitrpasličí armády. Takže určitě začneme Kroxem. Až je budeme moct. Kde je budeme moct? Za dvě kola.
Za dvě kola budeme moc krokse, ale ty chlapče, pojď sem. Pojď 250 u celý svět. A na jakou úroveň, jestli se můžu zeptat. Ale to je, já jsem pomalý, já jsem na 176. teprve. Uvidíme, jestli se zlepším příště. Tak, ale ještě jsem chtěl toho jednoho svýho. Kde je? To jsem nechtěl. Kde se tady? No, jsem. Very hard. A tady 2400. Tady můžeme. A to bude chvilku trvat, tak to podpoříme. Tady to bude trvat díl, ale to úplně nevadí. No, vidíš, tak to já jsem taky se na tom podobně. Ale když si to tak vezmeš, tak před 176 tady. Až to doběhne, až budu na 177. Tak před 176 tahy jsem s jiným typem, jinak ta armáda vypadala. Ale ten stejný mák a ten stejný velitel šel dobít toto město, který patřilo Skavenům kdysi. Po 176 tazích budeme opětovně dobít. Tak, to jsem zrovna potřeboval. Jo, yep. To je přesně ono. Ty krás. No samozřejmě tady jako na potvoru nejsou hradby. Nikde. No tak to je ale. Jako jak hrom do čepice bych do toho. Měno nám tady vydrbal s naším agentem, to je skvělá zpráva. To je opravdu, opravdu dobrá zpráva. Zenč opětovně zvedá svoji aktivitu vůči našemu plémě. Jak roztomilé a milé od něho a pozorné hlavně. Je vážně dobré mít takovéhle kamarády. Cením si jich a vážím si toho jako hřebík zaseknutý v patě. No nic, no. Prostě tady máme řeštící stáda. Tápaň, ukaž, co uděláš. Jo. Mě ta ještěrka musí ještě doběhnout se. Jo, přesně jak říkáš. Když se to řeštící stádo přiblíží, tak ho napadnem, no. Jako, nevím. Docela rád bych tam postavil ty hradby. Což bude trvat asi tak zentilion let, vzhledem k tomu, že to je špatný klima. Tak pak se divím, že mi ještě nevyhlásil válku. Tak je to pěkně pomalu. Docela rád bych někdy bojoval s říší, jestli se k tomu někdy v životě propracujeme. Takže tisíc stádo zmizelo.
Jak nečekané. Napadlo, jestli nemá něco proti nákaze. Nemá. My postavíme třetí level a postavíme tady věci proti nákaze. Ale jsme zpátky u našeho bývalého hlavního města. Jej. Když to někdo umí, tak to někdo umí, co se dá dělat. Tak, ale ty už můžeš kroksíky. Kolik stojí tady? Na jednu stranu. Na jednu stranu ty trpaslíky potřebujeme vyhladit. No a už se mobilizujou. Jo, čtyři kola! Ty vole. OK. Ty běž ven. Ve farmádě neplánuju. A jdeme mobilizovat. Pak bych vzal ještě dva kroxy, nebo jednoho kroxe. Okay, nebo dva. Jednoho. Jednu pěchotu. Dva kroxíky. Nebo není to moc. Dva kroxy, jednu pěchotu. To je ty taky vyhodíme. Máme tam jezdce. A ty taky. Takže tak. Budeme hřebiškej, co cenech vidí budoucnost. Oni všechno, co má čekat. Jo, to je pravda. Tak schválně, jestli to bude čekat. Já bych se bál hlavně karavany, což je proč. Jo, já přemýšlím, že tam hodím dvoje. Budeme víc na pěchotu, jakoby takhle. Ty kroxy právě s těma skinama půjdou boky. Střed půjdou sauři. A úplný křídla si vezme na starost jízda, která bude mít za úkol to oběd a pak jim padnou dozad. Takže těch jedců potřebujeme hodně, předpokládám, že třeba, že některý prostě budeme potřebovat obětovávat, takže jich musíme mít víc než normálně. Ale jako jo, vytáhneme tady s tou armádou proti těm trpaslíkům, ty trpaslíci se tam hold rozrůstají. A jak jste říkali, bohužel to nasvědčuje tomu, že se akorát obrodějí.
Jsou jak krysy, no? Něco podobného. Taky je to malý a chlupatý. Tak oni jsou slabí, ale nemůžu je nechat bejt, aby se rozrůstali, jo? O to jde spíš. Nem nejde o... Tady úplně o ně nejde, jako jo, že... Oni jsou slabí teďka, ale... Jsou to upíři. Podívej se na sílu frakce. Cože? Jsou to upíři. Tak já to nechápu. Když tak mě nabeď, prosím. No, tak jako já jsem to právě odehrál bez spojenců, jako to dělám vždycky a ono se to vůbec nevyplácí, že jo, to je. Nebo nic jiného. A dobře, teďka bude se na verbu jedna část a my si vlastně musíme nechat jedno místo. Takže to je to, vyměníme za tyhle ty jezdce. Tohle a tohle, tady to není zeměstce, tady bude tentot. To by šlo, to by šlo. Jenom vyhodíme ještě ty saury. To jsou kopytníci a ty úplně nepotřeba, ale zatím je tam necháme. Protože saurové jsou saurové a je úplně není je zbytečně vyhazovat. Ježkej, on měl level. Super, pecka. Kož co máš? Má Krakonosaura. Kronosaura, tak to je super, tak. Tak, dobrá. Posvátný strážce, proto čtyři kroxy, protože už takhle máme buffy udělaný na to, tak tomu budu pokračovat. No, to jsem měl udělat předtím. Pět tahů. No to zkusím, jestli jim to hodí ten buff, ale obávám se, že už ne. Ale to úplně nevadí. Prostě stalo se chyba. Kase. Přimotala. Takže... dalšího kroxíka. Tak teďka máme tohle bez, to máme tohle bez ty, pojď sem. Tak. Tady to ne, jo, tady se to staví. Tady až příští kolo. Jo, takhle, karavana, jo, takhle, jasný, jasný, jasný. Počkej, se koukneme, oni jsou, myslím, tyhle ty jsou, myslím, slabí zrovna, jestli se nepletu s někým. Tak uvidíme, jestli si ten znak pletu, tak řeknu ups. No, hele, 90, super. Počkej. Té nabídky, tvé požadavky. Mi zaplatí těch 90. Super. To jako beru. No jasný, samozřejmě to beru, samozřejmě, já jenom jsem přemýšlel, jestli to ještě nemůžu něco, víš? Tak, jestli toho se nemůžeš něco vycucnout, tak jinak samozřejmě to beru, protože spojence tohle, to je chyba úplně ve všech jakoby Warhammer kampaní, že vůbec na to se nesoustředím. Tak, to jsou oni, ne? Jo, tak jsou silný. Tak, oprava. Jsou silný jako blázen. Ale super, první spojenci. Proto jsem od nich taky koupil to město. Aby nám to nedělalo vlastně jako konflikt. No, pokud v žádném případě. Aby nám to nedělalo konflikt v tom, tak to je super, to je super. To je super, to je hodně super. To mám radost. Konečně jsme se pohli.
To je velký skok. Přesně tak, Otis. Chyby, které jsem dělal na začátku, tak jako by ty velký jako největší, tak konečně máme něco, z čeho se začíná dát pokračovat, tak to je super, to je super. Tak, skiny máme. Pojď, buď hodnej. Takže mají toho dost. My toho budeme mít víc, takže počkat, takže chceme dát ty pryč. Tak. Teďka ještě jedny kroky. Teďka už to bude po tahu. Takže dáme jedny tyhle ty. Můžeme dál pokračovat. Nechtěl jsem ještě jedny skiny. Máme ještě jednoho. To dáme pryč. Proti velkým máme tady trpaslíky. Jo, tady chci taky toho. Tak, super. To je moje představa té trpasličí armády. Když se ještě povede, tak příští kolo ještě by jsme přecvičili tohleto na saury. Ač nemáme jako kopitníky v té armádě. No, a tady nás čeká postup. Musíme se dát bacha. Velkýho majzla, protože nevíme, odkud se tady vyrojí. Tak to nevadí, takže s těmhle budeme asi ve válce. Jo, ale on je tamhle. Jo, to je nějaké agenty. Není. Je? No brož. Hala, super. Je to tady je šíření. Kazadolů. A jedem. Jedem. Teď už začíná se to posouvat. Teď ta armáda začíná vypadat taky dobře. Pane Sorde, měj se pěkně. A dobrou noc. A do nic. Jo. Zpátky moje město mám, Sordé, akorát, že je totálně zničený a zruinovaný. Takže se to bude stavět od znova. Ale hele, kremy tady útočí na trpaslíky. Takže je zatahují do zádu. To je dobrá zpráva. Takže spojenýma silama se tady zbavíme trpaslíku. Já tady mám po své straně takhle velkého spojence. Konečně. Karavana modrých růží. To mě zajímalo, kde je přímo.
Jinak, jestli tady ještě seš, tak jako jinak nemusíš se omlouvat za nic, protože všechno bylo v pořádku, nic se nedělo. Tak, super. Takže bude hodně jezdců. Takže všechno podle plánu. Dostaví se ta armáda, budeme mít furt pěkný příjem a tuhle armádu budeme moct stáhnout sem. Takže teď nejsem úplně jistý, do jaký míry chci půjčovat. Ale asi jako bych měl 7 OK. Máme to dohromady, minus 9 nákaza zinče. Budeme pokračovat minimálně na to další město. Čím dřív se tady předopevníme nějakým způsobem tady před náma, tím líp. Bylo by dobrý získat tady tohleto jako výchozí pozici a přetáhnout sem hlavně tady tu armádu horní. No, tak uvidíme. Piráti, uctívači Sigmara, takže tam máme lidi, se kterými si můžeme pohrát, to je skvělá zpráva. Dobrý, můžeme proti trpaslíku vytáhnout. Chceme se na toto kolo. Dobrá zpráva. Můžeme je porazit. Tak. Jdeme na ně. Co ty seš? Výborně. To je vlastně další Crocs. Drakonosaurus respektive. Tady bych to chtěl taky doplnit do nějakého Krakonosaura, jestli bude ta příležitost. Tak se taky budu muset prohlídnout ty zbroje. Ne, tady postavíme třetí level. Aby se mohli postupovat dál. Tady to začneme velmi rychle uklidňovat. Co tady? Tady budeme pokračovat v levelech, aby jsme mohli stavět tohle. Není pro mě teďka potřeba stavět to hlavní město, to je stejnak jako furt těch peněz je málo. Začínáme tady vzbuzovat podle mě jeho zvědavost, jenže, což se mi úplně nelíbí, ale nedá se nic dělat.
Taková technologie. Hlavní město chci obsadit hlavně dřív, než tam stačí poslat nějakou armádu. Hlavně to naše bývalé město. Tak už jenom jedno kolo. A kde máme trpajzlíka? Ještě dopadne, to nechci. No, hele. Střelci, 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 střelci. A pěchota. Na to máme víc než odpověď. Takže to si myslím, že ty bychom měli vyhladit. Jestli tím skinem tady budu zmateně takhle pobíhat. Aby v případě, kdyby se tady objevovaly zase zičové, abychom mohli třeba případně i ustupovat, dokud nepřijde horní armáda. A je to tady. Ale. Zničová ubohá armáda, která tady utrpí, postupuje. Takže ta chrámová ulička opravdu je honba s časem. A musíme dorazit dřív než oni. To město už pěkně rozestavěl, nebylo by dobrý o to bojovat ještě s nějakou armádou. Hele, kde mi postoupili? Třeba čekat. Tak to jsem nečekal. Super, ale doběhneme tam. No! Tak to je ale smůla teda. Tomu říkám teda pech. Ale Zinč tam stejnak jako s armádou nestačí doplout. Takže to je dobrá zpráva. Tak. My tady musíme postavit věci, aby jsme se... Joha. Že on to je až takhle špatný vlastně s tím. Takže počkat druhý level. A tady minus nákaza. Tak doufám, že budeme moc bojovat. Přece musí být někde místo, ne? Říkej. Achy, chovej. To teda oba dva dopadly. Výborně. A tohle budeme samozřejmě dělat na útok, protože tenhle ten bude s armádou. Ale čtvrtý level.
Samozřejmě, že na to nemáme. Tak. Teďka mě zajímá, jestli se objeví další armády z Inče. Ale přiblížila se. Nicméně, my jsme u toho města dřív. Takže by teoreticky mělo padnout. Bez většího odporu. Ale my ho odsud vyženeme. Vyženeme ho. Že zkusit dobít tady této město, nebo ideálně úplně dobít. Ale to si nechci nechat, to budu chtít prodat kremy. Ale chci to dobít, abych ho mohl prodat. Tak. Konečně střední. Co znamená střední? Že přežijou všichni. OK. Obsadit. Tak. Super. Tady máme aspoň základ. První věc je, že uděláme tohle a druhá věc je, že uděláme tohle. Trvali jsme hluboko do jejich říše. Pátej. Hele, tohle. 55, počkej, proč ne? Nejde, a co tomuhle? Taky nejde. To je škoda, ale... Jasně, zase tohle to obsadí. Ježišmarja, on to obsadí, že? Tady budeme hrát nahoněnou, ale nevadí. Máme 3200 a to mi stačí pro zatím. Tady máme 50 minus. No by mělo být OK, ale jsme na dobrý pozici teďka aspoň. Nedá se předpokládat, že ty armády se budou jenom rojit, jo, takže... Zase dobré trpaslíci zpátky. Co dalo čekat? Když už můžeš, tak to zkus. Aha, já jsem se uklik a on zabil do bažiny. Tak co ještě tady? Aha. To obranné spojenectví je docela výhodný. Vydá ještě 3200. Co myslíte?
Vojenský nebo peníze? Když já vezmu asi ty prachy, protože bych potřeboval rozšiřovat budovy. Co, proč bych potřeboval vojenský? Jedině když někomu vyhlašuju válku, to zatím nemám v plánu, vezmu prachy. Jo, vzal jsem prachy. Tak. Armáda se tady bude pomalu doplňovat. My jsme se mohli pokusit vymazat tyhle ty. Zkusím se vlastně podívat, kolik oni mají sídel. Dvě sídla, takže tohle a tohle. Co je to za město? To je taky velký. Kurňa. A já jsem chtěl hlavně ty peníze kvůli tomuhle. Takže... Super. Ale obchodní dohodu, peníze se zvedají. Skvělá zpráva. Skvělá zpráva. Vlku. Když půjdeme na podporu armády, protože je stejnak. No, to by jsem nechtěl, no, nedá se nic dělat. Nyní už jde na nás. Jde zjistit, co je dál, prosím. Takže my bychom se měli zmobilizovat a vytáhnout stavy dál proti němu. No. Se bavíte o té grafárně, co? Já musím vyhledat tady tohleto. Tak co? Hlavně nechci se moc provinciím přiblížit sem, aby oni mi nevyhlásili válku. To je to nejméně, co bych teďka potřeboval. Ale ideálně třeba potom Starfield, až vyjde, tak vyzkoušej třeba. Jo, takhle. A co máš za procík teda novej? Jestli se můžete ptát. To se nezdařila. Kurňa šopa. To je mi líto. Tak tam táhnout nemůžeme.
4 tahy, tak půjdeme víceméně zpátky. Jak to vypadá tady? Mě nejštve, že on upluje. Jo. Ale super, máme aspoň na to, že můžeme dělat další armádu. Což je důležitý. A tady se budeme chvilku trápit s těma trpaslíkama. Jo, vlastně nevím, vlastně jsme psal. No tak AMD Ryzen přesně jak napíše otis, tak to je jako... Já jsem chtěl AMD Ryzen 7 5600, ale on nebyl to, že mám 3800, ale jako Ryzen 5 5600, jako cena výkon je jako snad asi nejlepší procesor jako na trhu, ale... Jo, tak já mám právě Ryzen 7 3800. No. Co si o to myslíte? Já jsem skoro ochotný to přijmout. Protože... Jo, a co máš za ty vlastně za pracák? Já to vezmu, protože ty já se bojím, že každou chvilku vstoupíte ty do války. Na to fakt nepotřebuju. Takže, voilà, Kremi, hrajte si s nima, sami. Já vím, já jsem pokazím, ale jako já jsem ve válce s hodně frakcema, takže jako ono to je jedno. Já jsem nad tím jako přemýšlel. Jo, ale když si vezmu kremy, tak sice jako asi se jim to líbit nebude, vidíš. Ale já to tam mám jako hodně, takže. Oh, tak jako je to klidně dost možný, jo, ale tady jde o to, že jako já se nebojím ani těhle těch. Jako spíš těhle těch. Jako upřímně řečeno. A nechci právě bušit do těch trpaslíků, aby pak tyhle ty jejich druzí kamarádi nezačali bušit do mě, víš. A hlavně se chci zaměřit na to Zinče a toho jít teďka vymazat kompletně. Tak. Ty armády, hele.
Jak to Ale tohle? nějak neustoupí, to by byl průšvih, ale jako já doufám, že ne. Yes, jde do boje. Že teďka jako tady teďka vidím, teďka když vidím, jak jsem udělal tu smlouvu s těma trpaslíkama. Tak teďka se jako na jednu stranu jako říkám, že to byl fakt dobrý nápad. Protože když vidím, jak kolik jde tam na mě armád, tak tam budu muset poslat všechny síly, co mám. Tak, ale hlavně vymyslet, kudy, jak na to. Please, ať ho vidím. Dobrý. OK. Ve své podstatě by to bylo pomalu nejlepší těma. Když jako já nechci úplně o ty kroky přijít, je to riskantní. No. Ale jo. Kam máš dostřelený? Takže kroky si budou naměřený na centra. Je ten shooter, ten musíme respektovat, protože on nebude respektovat nás, když si dáme zálohy. Tak, to by byl tenhle ten, tady ta strana. Tak, tady tyhle. Plus, co mi zbylo za pěchotu? Ještě je tady tyhle. Super. Počkat. A to znamená, že... Jo, tyhle ty pošlu taky střed. To bude ta elita. Jízda tamhle. Naši vnici sem. A jestli se nepletu, tak my máme daleko větší dostřel než oni. Takže prosím, sejměte tohodla. No a my nemáme důvod útočit úplně. Co ty děláš? Jo, tak ty ne. Jo, třeba tu 1400, to je pěkný, to je pěkný. Nebo je něco, nebo ne? Trefuje mu, nebo ne? Příliš vůbec. Zkuste tohodle. Co by se líbí, mně přijde, že vůbec nic netrefujete. No, teďka takhle, no, hele, teď vám to jde. Jo, hele, tomu tohle už jde.
slízá. Tak a hlavně... Sakra práce. Tak, kde je? Zniž ho. Tak, počká, tady vím, že tato pauze je trapný, ale... Jak jsou ty jednotky? Co je tohle? Chaos, marodéři, chaos. Jsou to i mečovníci chaosu, jsou tady dvě patroly. Mě se to dobře likviduje. Je jich tady ještě, jsou tady někde ještě nějací? Tady, tady jedna patrola a tady jedna patrola. Dobrý, já jenom abychom je měli v tom jasno. Takže. To je ta jízda. Tak, jak to vypadá tady? Výborně, tady je tohle to, co jsme chtěli. Super. Tapečka, tady máme kouzelníčka. Tak, super. Super, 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 pecka, ty pojďte, ty taky pojďte. Co je tohle? Sem? Pojď, poběž. Pojď hezky do toho centra. Jo, hezky tam na ně. Tak. Jo, ha. Kásnu to? Ne. Kásně to dělej. Že tam prdneme další. Jo, tady ty halaparty vybíme a ty se laskavě zbav. To. Jo, super. No i s tím zbytkem už se nějak vypořádáme. Takže na to, že mi to tady psalo jako prakticky vyšší ztráty, tak... No tak. Kolik má schválně damage? 15 000. Takže jedna armáda
je z krku pryč. To byly gold jednotky, silver jednotky, takže poměrně drahá armáda je vymazaná. Co tyhle ty? Zajímají. Utrpěli docela dost těžké ztráty, takže mě zajímá vlastně, jak si celkově stály. No ale na to, že nám to předpovídalo, jako že je vlastně těžká porážka, tak jsme je vyhladili poměrně bez problému. Je pravda, že vlastně těm střeleckým jednotkám jsme nedali ten prostor. Moc. To je 14%. Mu dávej, pojď, jen pojď. Ale hele, nemáme nákazu. Nemohlo zafungovat. Takže to je ten, kdyby do toho vlítnul, nebo tenhle ten. To by nám docela dost pomohlo. Tady se teprve staví opevnění, ale proč si nemyslím, že tímhletím to může reálně vzít. Nákaza tady padá, ale my to budeme srážet ještě víc. Tady taky padá, takže jdeme na toto srazy dolů. Zatím tady budeme mít takhle po dvou torčích. Ale já to jdu smazat, tohle to nebudu potřebovat. Máme už čtvrtý level na pátý a dlabu. No i když. Necháme to zatím být. Ty brďo, my se z toho vážně možná dostaneme, hele, kluci, včetný. Čtvrtý level. Super, hele. To někam dokonce i začíná zpět. Tak schválně, co se stane teď? Dáme poslední kolo. Schválně, jestli nám Zinč naběhne do pasti. Bylo by to teda víc než příhodné. Tohle to jako mě nikdy nechápu, to je vojsko si nevšimlo ukrytých nepřátel, kteří na ně číhali. Nečekaný útok dal tým soupeřům jasnou přesilu. Krásu, jako... No nic, no, tak... Ach. Já chápu, že to je Zinč, ale tak tam mi to tam nedává 100% přepadení, že? Když ho pak nepřepadnu a on mi ještě zničí armádu. No jasný, no, ale jako jak to nikde nevidím, tak mě to nenapadne, že jo, pak jako, pak až mi to dojde, že to je Zin, že má nějaký speciální věci, ale to už mám vymazano. Ale prostě 100% je 100%, jo. Smrt bitvě, to jsem rád. To jsem fakt rád.
Prej těsná porážka. Tak jo. Nejdříve můžeme tady tohleto. Není bude na lehký úkol. A to vlastně koupit nám čas ve svým podstatě, aby jsme dobře dokázali naběhnout do té formace. I když počkat vlastně. My se můžeme některých potvor zbavit na dálku. On začneme těma lítačkama. Čic, no narovnej se, pojď. Zkuste se střelit tohohle hňupa. Ale nějakým to půjde. A je tam strom. No ale jo, hele, to možná půjde schválně, kolik mu beru života. Ale ne, hele. Už se naštval. Možná. Ne, jenom se přiblížili. Uj. On jeho zap. Tady máme, tady to je namixovaný blbě, ale no, nedá se nic dělat. Dělej, znižou.
Počkej, my jsme tam ho měli poslat. Dobrý, ale už prchaj. Jako to je vtipný, jako ty. Oni na to, že vlastně... mi to píše drtivá porážka, tak... Vůbec jak nevypadá. Tak drtivě. Přestaň se s ním horuž hrát a doraž ho, prosím. Vy, vypadněte. Zůstaňte tam jenom vy. Tak, zbav tohle. Výborně, pomusím. Arančí, další Zinčova armáda je vymazána. Takže výborně, ale, ale mrzí mě, že jsme přišli do toho našeho velitele, no. To je jako mě štve. Ale to se stává, to se stává. Teď, abychom z toho měli dost peněz a dokázali ustoupit, což by neměl být problém do hlavního města. Ale nejsou tak jako hrozný ty ztráty. Je to docela v pohodě. Mě zajímalo, kolik vlastně dělat tentokrát on. Doplníme, popravdě se dobře i doplníme. Tak se ho mohl ještě stihnout dorazit. Do prčic! Ty vole! Oh. Ty vole, opravdu to AIčko je jak pojeblý, jako opravdu. Proč furt mi kosí ty veliký do prdele? Ty vole, to je jak na mrtvici tohleto, opravdu. Ne, nikdo mi to nevysvětlí. Ko... Vole, já mám 90% pěchoty. Ne, musí zemřít tenhle. Tohle, co je? A mě to ani nenapadlo se podívat, protože prostě jich bylo fakt tak málo, že mě to netrklo. No já vím, no, ale prostě mě to ani netrklo. Já si říkám, 3 jednotky, to je přece... Ne. Ne. Já chápu, že proti nám stojí 40 mužů. A pane generále, že vy máte 15 000 pěchoty a tyhle ty 4 zraněný stegarony, ale pošleme tam toho nejzraněnějšího. Cíp. Ale vyhráli jsme. Opravte toho vola. To je... Jako někdy ta hra opravdu mi dává zabrat. Jako víte co, kdyby
Já nevím, třeba on by se nic nedělo, kdyby to třeba, já nevím, třeba nebyl Gold Stegadon a já nevím, třeba jsme měli nula budov na to je možnost stavět, tak jako je to v pohodě, jako jo, v pohodě, ale v současné situaci moje, jakoby, pochopení jaksi není moc vysoký, jestli mě chápete. To, jo, čest a sláva tomu, ale... Já nevím, můžu vymazat tuhle gold jednotku, vymažu tuhle tu gold jednotku, nebo tuhle tu třeba stříbrnou jednotku, tuhle tu stříbrnou. Proč si pro boha živýho vyberu osmičkovou jednotku, na kterou ani nemám v současný stavu ani budovu stavět. Fascinující, fascinující. Jak by někdo řekl, úchvatné. Úchvatné. Jsem potěšený. Ne, tak jako, hele, u blbečku na dvorečku jdeme to stavět, ne? Ale za... No. Mým odhadem tak 250. kole si zase postavíme. Ne, dělám si srandu, to budeme stavět tady asi. Chápeš, já si postavím Stegano. Pracně. Přežije mi všechny bitvy. Ale tři zraněné jednotky od Ajíčka. Jo, jo, někdy je život krutý prostě. Ještě, že mám smysl pro humor. Že si z toho fakt nic nedělám, ale... No jako já vím, že to jsou výpočty, ale jako víš co, taky jako už bych od té hry jako třeba čekal jako trošku jako ty logiky, já chápu, že to rovnoměrně rozvrství, tomu rozumím, jo a jako nic proti tomu nemám, ale v případě jako, že mám vyhodnocení, že ztráty jsou minimální, tak jako by to AIčko mohlo trošku jako přemýšlet, hele má tam 20 jednotek, tak tyhle ty zraněný jako do bitvy nebo třeba zablokovat, jako aby do bitvy mohli, jo, třeba. 161 života. Ty vole, na něho se špatně podíváš a on umře, ty vole. Co se stalo? Ale šel kolem člověk a pátně se na něho podíval, on z toho chcípnul. No a tenhle ten, tak ten stačí, když nedostane ráno snídaní a stejný osud ho čeká. Ježišmarja, to jsme zase dopadli. Že já ji vůbec stavím, já se vůbec snažím. Ale ne, hele, zase tady je čtvrtá budova. Čtvrtý level, takže tady... Tady, když se budeme snažit, tak... Ale dáme pryč tohle. Ať vůbec reálně si ho někdy můžeme postavit, toho Stegana. Takže, 4, 11, tak já si myslím, že těsně před 200 kolem ho tam možná toho jednoho chlapce klikneme, ale člověče. Jo, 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 jako já to, já vím, no, tak teď já si to pamatuju, že Rom 2, to je furt to samý, že jo, to je jedno, jestli tady máš palangu a tady slony, vždycky zemřou sloni prostě. Jdeš proti místu, jdeš proti městu, moje pěchota ztráty nula, jízda neexistuje. Jo, jako, to si myslím, že v tomhle tomu, že jako bychom se mohli posunout. V tomhle tomu si myslím, že už by se to mohlo posunout, že... Teď to mohlo jako trošku, jako ten automat taky trošku přemýšlet, jako jo, zase. Trochu. Jo, že prostě matematicky to rozhodit, ale
V případě, že ty ztráty nejsou jako velký, tak matematika je jednoduchý. Vypočítej to tak, ale nevymazej jednotku. Třeba. Já tak jako... Ale Total War hraju od Medievalu 1, takže mě nemusíš vyprávět. Těsi. No, 23 let jsem se značkou, nebo 22 let z Total War. No. Tak to je pro dnešek všechno, ale jako obrátili jsme to. Obrátilo se to, fakt že jo? Trpaslíci, ty jsou tady oblehnutý, nebo nejsou, ale... Nemyslím si, že už přežijou. A pak tady má jednu provincii. No a my teďka půjdeme plný fokus na Zinče, dokud ho nevymažeme. Komplet. Máme tady zpátky chrámovou uličku, staví se tady hradby, takže budeme mít. Takže nějaké opevnění tu je. Nákaza jde pryč, takže už nemáme ztráty na území. Bude to, no, tak teďka to bude náročné tažení, ale už je to dobrý, protože už se tady trénuje druhá armáda. Trénuje se tady Teleten, ten by měl dostat taky svého plukovníka Sauřího. A tenhle ten svého Sauřího plukovníka má, sice na teprve pátém levelu. Takže dlouhá cesta, ale tenhle ten na tom Kranosaurovi sedí. Takže stačí ještě to trošku povylepšit a budeme mít jako nějaký tři armády, cirka. Dvě armády z Inče jsou vymazaný a už je tady jenom jedna tato. Zatím. Takže dobrý. A tady už se nám to trénuje. Tohle hodně vytrénuju právě na jízdu a na skiny. Kvůli těm střelcům. Jo, jo, přesně, jak říkáš Otis. Jedna silná a druhá budget, přesně. Stopnutí frakce, změna sídla. Změna sídla? Jak to myslíš? Jako změna hlavního sídla? No něco takového? A já nemám právě bohužel agenty na to stopování, jestli myslíš to, abych je zastavil, takže... Nebo nemáme na to úplně vyvinutý. Tak. Ty soupíři, to se dá čekat. Tady je ta džungla, tady to známe, tady to je docela povyvražděný. Tady táhne Zinčová armáda. Takže bychom s ním možná mohli... Počkej, ne, toho ne. Ne. Pojď. Vlastně toho pošleme tak, aby šel úplně dolů. On dokáže darovat sídla nikomu jinému. Myslíš, že Zinč, nebo? Zatím jako na to nemám moc peníze a... A už se tam dostáváme, už máme 4000 za kolo, dvě armády. Jedna se staví, druhou tam možná pošlu a možná ani to nebude stačit, nebude potřeba. Možná to nebude potřeba, uvidíme. Když dobijeme tohleto... No, čeká nás to dost, furt. A to ještě ani nepočítám, kolik tady máme úkolů. Džungle bohů a podobně, takže je toho dost, je to hodně. Ty byli, jak to je zima. Jaj, tak jsme tam, kde jsme. Kde jsi byli. Dobrá. Vážní dámy a pánové, já vám dneska popřeju krásný zbytek večera. Budu se s vámi rozloučit. A aloha zase příště.